Hello guys, so I forgot to do the audio. Well, I didn't forget, I just don't have my voice in it. So I apologise, and I hope you all enjoy. It's all action-packed. You can see what's going on anyway. So have fun and enjoy. Bye!
Ten statek by měl být blízko. Vyrazíme, ale buďte obezřetní. Mohou tady být rudí nebo jejich podporovatelé. Něco tu vyje. Počul těž někdo to vytije? Samozřejmě. Vidím nepřítele. Už jdu! Rozumím. Přítel. Ano, pane. Samozřejmě. Rozumím. Jako by se stalo. Postarám se o to, pane. Ano, pane. Ano. Snad to bude stát za to. Našla jsem klíč. Už jdu. Samozřejmě. Zaujímám pozici. Podívám se, co tam je. Dle rozkazu. Podívám se. Ale je. Další masakr. To letadlo padá k zemi. Rychle! Možná, že pilot přežil! Už jdu! Vidím nepřítele! Ano, pane! Podle rozkazu! Podle rozkazu! Ano! Podívám se! Připravený. Nepřítel! Už idem! Vidím nepřítele. Poslouchej dle rozkazu. Počuji. Ano, pane. Vaše rozkazy, pane? Zaujímám pozici. Nebude to čekat, vaše rozkazy? Pane. Ano. Rozumím. Postarám se o to. Připravenější už nebudu. Ano, pane. Zde. Ano, pane. Jdu do útoku. Zde! Hned tam budu! Poslouchám, pane. Moudrá volba. Ano? Rozumím. Vidím nepřítele. Už jdu. Kto je zjet? Pokažu. Já pravěru. Co to bylo? Zarazu! Hned tam půjdu! Ano, pane. Děkuju vám. Nebojť vás, byl bych mrtvý. Prosím, můžete mě odsud dostat.
Hned tam budu! Jasná věc. Našla jsem klíč. Rozumím, podívám se. Našla jsem klíč. Ano, pane. Vidím nepřítele. Ano. Jasná věc. Ano, pane. Ano. Povídejte, postarám se o to. Jsem připravena. Ano. Rozkazy? Postarám se o to. Už pozriem sa. Tak sa pozrieme, čo tam je. Rozumiem. Poslouchám. Ano. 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 Pozriem sa. Je tu odkaz pre deti pre prípad, že by sa vrátili. Ich rodina sa vraj schováva v nedalekom lese. Poďme pro ne, než podobný vzkaz najdou rudí. Určitě nejsou všichni negramotní. Som už nic tam není. Nechajte to na mňa. Nic tam není. Nic tam není. Ano? To by šlo. Žádný problém. Sem, postarám se o to. Pane? Ano. Rozumím. Je to jen škrábnutí. Ano, rozumím. Vaše rozkazy, jasná věc. Áno, presne tak, pane. Počuj, už idem. Sem připraven, rozumím. Rozkazy? Je to jen škrábnutí. Čekám, už jdu. Moudrá volba. Postarám se o to, pane. Ano. Budeš žít. Poslouchám, už jdu. Podívám se, co tam je rozkazu. Rozumím. Vaše rod, snad to bude stát za to. Připraveni, tak já to vypáčím. Postarám se o to, pane. Rozumím. Ano? Samozřejmě. Snad to bude stát za to. Vaše rozkazy? Overím pozíciu. Nepriateľ! Pripravený. Už idem. Zaujímam pozíciu. Podľa rozkazu. Nepřítel! Áno, pane. Pozriem sa. Ťažká zbraň. Áno, presúvam sa. Vaše rozkazy, pane? Rozumím. Dle rozkazu. Už tu. Samozřejmě. Rozkazy? Presúvam sa. Poslouchej, ano, pane. Rozkazy.
mnou a slobodu! Připravený. Rozumím! Jsou pod palbou! Hledám kryt. Vaše rozkazy, pane? Moudrá volba. Zaměřuju. Hledám kryt. Počúvam. Pozriem sa. Áno. Som tu. Pozriem sa. Podľa rozkazu. Zaujímam pozíciu. Overím pozíciu. Áno, ako to mám urobiť? Už idem. Hádžem granát! Vaše rozkaz, presúvam sa. Odistiť! Zahodiť! Pripravený! Rozumiem! Pripravený! Hľadám kryt. Zaujímam pozíciu. Připravit. Ano. Postarám se o to, pane. Dle rozkazu. Pane? Poslouchá, snad to bude stát za to. Samozřejmě. Už tu. Počúvam. Pozriem sa. Som tu. Kryjem sa. Tamhle sú. Haló! Našli sme váš statek. Rudí ho vydrancovali. Potrebujete pomoc? Rudí nám sebrali celou sklizeň i svatou relikvii. Všechno odvezli do tábora. Pomozte nám, prosím. Pozriem sa. Potřebujeme víc. Nechajte to na mňa. Potřebujeme víc. Vaše rozkazy? Áno, pane. Vidím nepřítele. Rozumiem. Už idem. Presúvam sa. Podľa rozkazu. Vidím nepriateľa. Podľa rozkazu. Ak to musí byť. Nepřítel spustil poplach. Už idem. Počúvam. Jasná vec. Považujte to za hotové, pane. Tak sa pozrieme, čo tam je. Pozriem sa. Jasná vec. Priprave, postaram sa o to. Jasná vec. Rozumiem, snáď to bude stáť za to. Jsem připraven, to by šlo. Kryjem sa. Som tu. Presne tak, pane. Zaujímám pozici. Vaše rozkazy, pane. Som zranený. Poslouchám, už jdu.
hledám kryt. Nepřítel spustil poplach. Zaměřuju. Střílí po mně. Ano, pane! Jdu do útoku. Rozumím. Rozkazy? Ne! Budeš žít. Počúvam, tak sa pozrieme, čo tam je. To parva. Už idem. Hľadám kryt. To nejde. Kryjem sa. Postarám sa o to. Áno. Pripravenejší už nebudu. Žehnám vám, legionáři. Než půjdete, vezměte si prosím, co potřebujete. Poslouch, postarám se o to, pane. Rozumím. Jako by se stalo? Ano? Postarám se o to. Ano? Už tu. Připravený. Rozumím. Jasná věc. Som. Ano, pane. Ano. Už idem. Poslouchám. Postarám se o to. Надо работать. Připravit samozřejmě. Postarám se o to. Bůh vám žehnej. Díky tomu se nám vrátí síla. Jaký čas tady zůstaneme, kdyby se rudí vrátili? Že jste mě dovedli tak daleko. Odsud už se dostanu ke svému pluku. Nikdy nezapomenu na to, co jste pro mě udělali, legionáři. Snad vám to jednou budu moct oplatit.